dnes tady vláda Petra Nečase prosadila v poslanecké sněmovně hlasováním vládní koalice proti opozici návrh zákona, který snižuje možnosti valorizace důchodů v následujícím období. Do této doby platilo pravidlo, které do zákona zakotvila sociálně demokratická vláda, a to pravidlo garantovalo důchodcům každý rok, že důchody budou valorizovány plně podle vývoje inflace a z 1/3 podle vývoje mezd. Nově od příštího roku by důchody měly kopírovat vývoj inflace pouze z 1/3. Sociální demokraté jednotně hlasovali proti tomuto návrhu. Já požádám náš senátorský klub, aby tento zákon vrátil do poslanecké sněmovny, abychom tady o něm museli hlasovat ještě jednou a aby vládní koalice musela dát dohromady 101 hlasů, aby veto, případné veto Senátu přehlasoval. Já chci říci v této souvislosti, že vláda Petra Nečase a vládní strany ODS a TOP 09 podvedly důchodce a občany v naší zemi celkem třikrát. Poprvé podvedli občany tím, že ODS i TOP 09 před volbami v roce 2010 slibovali, že zachovají stávající pravidla pro valorizace penzí. To porušili. Podruhé vláda podvedla důchodce, když jim slibovala, a slibovali to také ODS a TOP 09 ve svých předvolebních programech, že stávajících důchodců se důchodová reforma nedotkne. Nakonec prosadili takovou verzi důchodové reformy, která je financována zvyšováním DPH, to znamená zdražováním potravin a léků, to znamená, že ji zaplatí také současní důchodci. To byl druhý podvod. No a ten třetí podvod byl dokonán dnes. Dnes, protože ještě loni na podzim ministr Drábek i premiér Nečas slibovali důchodcům od rána do večera, že náklady vládních reform bude vláda plně kompenzovat ve valorizaci penzí. Tady v poslanecké sněmovně ještě loni na podzim sliboval ministr Drábek, že průměrná valorizace penzí bude na přes rok 340 korun, což tím dnešním zákonem vláda jednoznačně porušila. Čili prokazatelně třikrát vláda podvedla nejenom důchodce, ale podvedla vlastně všechny občany. My to pokládáme za nepřijatelné, za asociální. Myslíme si, že toto rozhodnutí stíží život velké části seniorů v naší zemi, řadu z nich dostane do neřešitelné sociální situace a řadě z těchto lidí vezme důstojnost, protože se budou muset obracet na stát a budou muset žádat ještě ke svému důchodu o doplňkové sociální dávky, což samozřejmě řada seniorů činí velmi nerada, protože mají pocit a oprávněný pocit, že v situaci, kdy celý život poctivě pracovali, tak by stát se o ně měl ve formě valorizace důchodů postarat. Vláda argumentuje, že nejsou peníze na důchody. My jsme přesvědčeni, že to je jenom neochota ze strany vlády tyto zdroje najít. Zdroje bychom mohli vytvořit tím, že bychom nezaváděli druhý pilíř v rámci důchodového systému příští rok, tak jak to požaduje sociální demokracie. Prostředky bychom mohli najít také tím, že bychom změnili náš daňový systém tak, aby byl skutečně spravedlivý, a především je důležité v naší zemi nastartovat hospodářský růst, protože hospodářský růst může přinést do veřejných rozpočtů dodatečné zdroje. Naše země je dnes v situaci ostrovu ekonomického poklesu. Všechny země, které sousedí s Českou republikou, Polsko, Slovensko, Rakousko, Německo, ekonomicky rostou, pouze v naší zemi klesá výkon české ekonomiky. A to je jednoznačně odpovědnost Nečasovy vlády a mimo jiné také proto chybí peníze na dostatečnou a spravedlivou valorizaci penzí. Proto my jsme jednoznačně ten návrh odmítli a uděláme všechno proto, aby pokud možno vůbec tato snaha o okleštění valorizaci důchodů tady v poslanecké sněmovně a v Senátu ve finále přijata nebyla.